Tohle video vzniklo za pomoci lidí, který vidíš právě teďka na obrazovce. Pokud i ty bys se chtěl přidat k patronům, mrkni na můj Patreon. Jsou tam zajímavý dárky i bonusy. Díky moc. Vítejte kamarádi u dalšího videa ze série Historie zbraní a v tomhle videu se podíváme na jednu starší českou pistoli CZ vzor 38. A ještě než začneme, rád bych vás upozornil na to, že na Patreonu, pokud tam podpoříte moji tvorbu, můžete mít předběžný přístup právě k videím ze série Historie zbraní. Někdy o týden, někdy o 14 dnů, jak kdy, jak to vyjde. Tak, jdeme na to. Pistole CZ vzor 38. V roce 1939, kdy německá armáda vmašírovala do Československa, měla Československá republika vybudovanou jednu z nejlepších zbrojních průmyslů z celé Evropy. České továrny dokonce dodávaly pancéřové desky pro nové válečné lodě britské Royal Navy. Pistole byly pouze jedním z mnoha typů zbraní, které se vyráběly v české zbrojovce. V předválečném období jich vznikla celá řada. Vzor 22, vzor 24, vzor 27 a vzor 38. S výjimkou pistole vzor 27 všechny měly ráži 9 mm, přičemž vzor 22 používal zvlášť vyvinutý náboj ráži 9 mm N. Pistole vzor 24 a 38 střílely náboj ráži 9 mm Browning. A pistole vzor 27 náboje ráže 7,65 mm Browning. Všechny byly z větší části původními českými konstrukcemi. Pistole vzor 38 z roku 1938 se však naprosto odlišuje od všech ostatních. Nová česká pistole, známá rovněž pod označením CZ-38, nepatřila ve své době mezi nejlepší služební zbraně. Měla poměrně velké rozměry, dynamický neuzamčený závěr a ráži 9 mm Browning. Vzhledem ke své velikosti a hmotnosti by byla schopná používat i výkonnější náboj. Jeden z jejich konstrukčních prvků však předběhl svou dobu. Spouštěvý mechanismus fungoval pouze v dvojčinném režimu. U systému DAO kohout nezůstává po výstřelu, vyhození nábojnice a nabití nového náboje do komory zachycen ozubem spouštěvé páky v napnuté poloze, nejbrž se vrací dopředu. Napíná se v první fázi stisnutí spouště a v druhé dochází k jeho vypuštění. Takový způsob střelby ovšem vyžaduje vynaložení daleko větší síly než pouhé vypuštění napnutého bicího kohoutku. Spouštění větší silou zase příliš nepřeje přesnosti střelby. Na obranu pistole vzor 38 lze na druhou stranu říci, že měla velmi jednoduchou rozborku. Hlaveň byla upevněna vepředu na otočném čepu a po zatlačení páčky na levé straně rámu směrem dopředu se dala odklopit zhůru. Závěr se poté jednoduše stáhnul z hlavně a pistole byla rozebrána pro čištění či případné opravy. Před příchodem německé okupační armády se příliš velký počet pistolí vzor 38 nevyrobil. Němci v produkci CZ-38 pokračovali a zavolili ji do výzbroje pod označením pistole P-38T. Většina exemplářů však putovala k policii, druhosledovcím jednotkám a různým polovojenským organizacím. Po roce 1945 jich moc nezbylo. Je to jedna z mála pistolových konstrukcí, které prakticky ničím nepřispěly k vývoji krátkých palných zbraní. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo a u dalšího videa ze série Historie zbraní, nazdar.